Ta spojka zabiera centymetr od roku. Ja wam tutaj mam jeszcze rytm, macie tę spojku do przodu zaraz widzę jedniczku. Pomalu bo taką spojku samostrzałam to rozbiera. Tady na rovince, jak jsem to narovná, přidat a přinařit těch sobě rychlosti nahoru. Jo, je tady sekvenční řazení dopředu dozadu. Jo, takže dopředu dozadu se řadil rychlosti nahoru. Tady takhle bude za příhladní zapalování. Tady vám to ukazuje rychlosti, teplotu vody, to nemusíme řešit, spíš ty rychlosti. Jo, má tu 6 rychlosti, je zbytečný tady mít na 30 metrech 5, 6. Je to vysokotáčkový motor, klidně se to trošku vytočí, je to v otáčkách. Do zatáček přijet, tři brzdící, podřadící, rychlost, rychlost dní nebo dvě. A dopředu jedna a možná dvě.